tady. Vzor, to, to se asi filmuje, víš, přímo. No tak, on to dává asi, video. Asi. Jako na procházce ještě předtím, co musím se dostat. Já jsem nějakou zkusku. Měl jsem to společnost. Je to blbý, ale v tom Blumenku a Brýlu vypadá šatečně jako svého času Karel Žáček. Vidíš to? Jo. No, ne, jako jo, jako jo, ten taky. No, dává, byl to takhle. Nazdar. Zdravím všecky. Ahoj. To bylo pravý ideální. Dá se to na štvanici udělat. Tenisový svaz padnul, tak teď tam...